Krásný a příjemný dobrý večer. Dobrý večer vám všem na Rádiu Bohemia, které právě teď vstupuje do své poslední fáze nebo třetí hodinky, kdy samozřejmě budeme otvírat nové téma a i s novým hostem. Já se ještě jednou loučím s Karlem Svobodou a s jeho nakladatelstvím Pravda je. Samozřejmě, kdybyste tady dneska byli s námi, tak tady v zákulisí tam se ještě dějou další rozhovory, protože většinou naši hosté odchází, dají si čaj, něco dobrého a ještě tam dlouho diskutují a někdy by možná stálo za to ten mikrofon přenést na druhou stranu, jelikož tam se potom rozvádí taková témata, že to je teda paráda. Protože ten mikrofon ve studiu a před člověkem někdy vzbuzuje trému, možná nějakou takovou nervozitu, přece jenom není každý z nás, každý den před mikrofonem, což chápu. A taková ta uvolněná atmosféra, než nastane, než to naskočí, tak to někdy chvilku trvá. Ale já věřím, že tady v rádiu to máme dobře zařízené, protože zatím všichni hosté to krásně zvládli a byla tady velice příjemná atmosféra, o kterou se snaží celý tým Rádia Bohemia, kterému teď srdečně děkuji, ať už to s tou chlapi, to tady staví ten velký náš ansábl, co vozí tu aparaturu, ať už to jsou lidi se zákulisí, kteří se snaží o skvělý přenos dat po internetu tam k vám. A samozřejmě všem vám, kteří jste tak hodní a milosrdní, že nám posíláte na náš účet nějakou tu korunku, abychom tohleto všechno samozřejmě dokázali i finančně utáhnout a mohli se rozvíjet, protože bychom chtěli pro vás vysílat mnohem častěji a mnohem více, přinášet mnohem více zajímavých lidí, témat, reportáží. No takže to je taková velká budoucnost. A já v tuto chvíli tady před sebou vítám nového hosta, je tím žena. Já jsem vždycky velmi rád, když tady máme nějaké nové ženy. A je jim Lucie Čápová. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás srdečně vítám. Ten mikrofon si klidně můžete malinko k sobě přiblížit, úplně bez problému, nic se nestane. A já jsem tuto milou dámu objevil na internetu a většinou reaguju takovým způsobem, když mě něco zaujme, že si hned musím s tím člověkem, jak to cítím, říkám, tak to tam musím napsat, to prostě musím hned vyspovídat. A už jenom to, že jste tam měla ten váš blog, je nazvaný Soběstačné ženy, ano. Tak mě velmi zaujal, protože to zní zaprvé pro chlapa trošičku jako... Tak to jsou nějaký sufražetky nebo ženy, které nemají rádi muže. Ale ono to je všechno úplně jinak. To za prvé. A za druhé, mě to trošičku asociovalo můj prožitek z konference, která proběhla před minulý rok na podzim, kde tady byl Vladimír Megre, spisovatel nebo autor knihy Anastázie, která se zmiňuje o rodových stacích a o podobných a dalších záležitostech, krásných, inspirujících záležitostech pro život. Tak jsem si říkal, tak možná to je něco podobného, nebo... Tam tak už to mě zaujalo, říkám, tak to bylo další. A pak samozřejmě, když jsem listoval dál těmi vašimi stránkami, že tam viděl ty fotky toho dobrého chleba, teď jsem viděl, a teď jsem ochutnal sýr, představte si, teď jsem ochutnal, co to bylo za sýr? Toto byl kozí, ne, byl to kravský, toto byl první, byl kravský sýr, který je vyráběný starým receptem bez syřidla. No, no dámy a pánové, to byla taková dobrota, že jsem, asi se musím smířit, že mi to tam chlapi snědí a nedostane se ke mně, ale bylo to vynikající. Vynikající. No a já teda teď přistoupím přímo k vám, můžu vám říkat Lucie. Určitě. Tak to budu rád. Lucie, mnozí samozřejmě nás dneska teď slyší poprvé. Zkuste nám představit váš příběh. Proč Soběstačné ženy? Proč jste se vydala tímto způsobem? Že ten příběh je velice pěkný a samozřejmě já cítím, že je velmi inspirující. Protože mnoho žen, které jsem tady měl a mnoho žen, které potkávám, tak často řeší právě tu otázku, že by si přáli být doma, přáli by si být spojeni s půdou, s přírodou a nechtějí už třeba dělat v biznesu, nechtějí být v těch továrnách. A někdy je to strach, je to přece jenom velký krok, jako rozhodnout se vůbec, udělat to. Teď ještě jestli podpora rodiny v tom byla. Je tam spousta věcí, spousta otázek. A vy jste to vlastně, tu cestu jste si prošla. A tak nás teď velmi zajímá, jak to teda bylo. Tak. Já, když jsem do toho šla, tak jsem prostě vůbec nevěděla, do čeho jdu. Jsem rodilá Pražečka
A vlastně jsem ale vždycky chtěla asi jít na vesnici. Ale jinak jsem byla taková ta typická pražská dáma, která jsem si užila pražský život. Aha. Ale milovala jsem koně, milovala jsem zvířata a chtěla jsem na farmu. Mm-hmm. Takže v tu chvíli, kdy jsme pořizovali farmu, tak jsem skutečně ještě jakoby moc nevěděla, co všechno mě čeká a učila jsem se všechno za pochodu přes internet a udělala jsem spoustu chyb. Takže jste neměla žádnou třeba babičku, která měla statek a tam jste jezdila? Ne, opravdu vůbec, čistě? Ne. Úplně. Ne. No teda. Takže zase jsem ale měla tu právě možnost, že jsem do všeho šla vlastně s úplně čistým štítem. A že jsem všechno mohla začít srovnat si myšlenky, srovnat si věci. Jak říkám, určitě jsem udělala spoustu chyb. Věděla jsem, že nějaká cesta tak nevede a že to zase chci dělat jinak. Ale snažila jsem se vše dělat tak, aby to bylo. Aby to bylo super pro mě, pro moje děti, abych tím nenarušovala rovnováhu v přírodě, nebo co možná nejméně, abych měla zvířata, která patří do českých krajin a aby ta zvířata se u mě cítila dobře. Takže jsem se snažila co nejvíc respektovat jejich přirozené potřeby a myslím si, že doteďka jakoby s těmi svými zvířaty mám jako hodně hezký vztah. Třeba když se jdou dojít kozy, tak na ně jenom zavolám. A každá koza, máme 9 koz v tuhle tu chvíli a každá koza má svoje jméno a chodí se dojít podle jména. Oni vědí, jak se jmenujou. A kolik máte zvířat? No, zvířat máme spoustu. Máme farmu, v tuhle tu chvíli na vlastně 6 hektarech. 3 hektary jsou naše a další 3 hektary si pronajímáme. A to hlavně z toho důvodu, že máme poměrně hodně koní. Mm-hmm. Ale myslím si, že na tak, jako pro jednu rodinu, na takové to klasické hospodaření jedna rodina stačí skutečně, tak jak říká právě Anastázie v knize Vladimíra Megreho, ten 1 hektar až 2. Mm-hmm. Stačí běžně pro jednu rodinu. Pokud chcete mít kravku, tak už asi potřebujete ty 2 hektary. Pokud třeba jenom kozu nebo 2 kozy, tak vám skutečně stačí ten hektar na to, abyste mohli si pěstovat rostliny, zeleninu, abyste mohli mít teda kozu, abyste mohli mít slepice, určitě slepice, prostě naprosto úžasný tvor, který no to jo. Je jako neuvěřitelně já bych je chtěl taky, užitečný a chytrý. Slepice se jak u nás se říká, jako že jsou no. Ne, slepice je geniální. Když byste si zkusili líhnout vajíčko v líhni, tak vidíte, co všechno to musí umět ta líheň a kolik je to práce a jak se to jako nepovede a ta slepice, jako ta hloupá slepice, ta to všechno ví a taky pozná, jestli to vajíčko je oplodněný nebo není, jestli se správně vyvíjí, když tak ho vyhodí z toho hnízda, vyřadí. Se slepice je otáčí několikrát denně, otáčí vajíčka. Já si taky myslím, že to je chytrý tvor. Mm-hmm. A to znamená, vy jste si tady ty všechny zvířata nakoupili. A když jste šli do té farmy, tak ta farma byla opuštěná, nebo už byla nějakým způsobem zaběhlá, nebo s tím ještě byly souvisely nějaké další renovace, úpravy, nebo nějaký rozmach, nebo nějaký... Spousta renovací. Byla to tedy farma, kde kdysi dávno lidé skutečně chovali zvířata, takže tam byla stodola, staré chlévy, které ovšem vlastně nám jakoby vůbec nevyhovovaly. Já mám ráda všechno, aby bylo venku, takže máme přístřežky jenom na pastvinách a vlastně naše zvířata žijou venku. Žijou venku, žádné zvíře není uvázané. Když se zavírají, tak se zavírají na noc třeba slepice, jenom proto, aby je nesežrala liška nebo kuna. Ale jinak mají volný rozběh, což tedy obnáší i to, že se občas stanou obětí nějakého dravce. Ale i to je prostě život. Příroda. Ano, i to je příroda. A myslím si, že radši podstoupí to riziko, než aby byli zavřený prostě někde v hale a nemohli chodit ven. Takže my vlastně máme vajíčka, která má asi málo kdo tak dobrá, protože ty slepice mají prakticky neomezený výběh. Ten výběh je tak velký, že málo kdy doběhnou až na konec. A vypadá tak, že všude je vlastně vysoká tráva, v kterou spásají krávy nebo kozy a mezi nimi pobíhají ty slepice. No tak to je velice, velice pěkné. A jak jste vyřešili ten zlom, nebo ten zlomový bod, víte co, to rozhodnutí, protože to muselo nějak ve vás uzrávat, že jo. Když jste byla v Praze, ta Praha, ta pohltí člověka úplně, když Praha, tak ta ho prostě musí pohltit, anebo člověk je, nebo není Pražákem a musí tady trpět, jakým způsobem to přetrpět prostě. A když jste se rozhodla, to bylo postupné, nebo jste si už řekla, ne,
teď, hned, musím inzerát první, který přišel, nebo to bylo nějak vedené, bylo to nějak, nebo jestli teda ta Anastázie, četla jste Anastázii? Četla jsem Anastázii, všechny díly Zvonící cedry Ruska, ale to přišlo až v průběhu. Anastázie mi vlastně pak poskládala takové ty moje věci, pomohlo mi to moc. Obrovské. Spoustu informací jsem tam načerpala a já jsem neslyšela ten rozhovor, který byl tady před námi tu minulou hodinu, bohužel, ale myslím si, že i třeba to se asi toho mohlo týkat, poskládalo mi to některé věci, které se týkají těch obecných pravd, které my jim věříme, a pak tam jsem se třeba dozvěděla, že je potřeba o věcech přemýšlet. A pro mě taková jakoby rada je vždycky vnímat srdcem, co říká moje srdce. A to říkal i váš předchozí host, že přesně srdcem a tou láskou, že to tam to má taky. No. Tak a tam je vlastně jakoby ten ukazatel té pravdy a ne ten mozek. A takže vlastně ani učebnice, ani nějaké kapacity jako nemusí mít vždycky pravdu. Věřím, že to dělají s nejlepším úmyslem, ale nemusí jakoby to tak být. Ale to jsem úplně odbočila od mého tématu. Vy jste se ptali, jak jsem začala a jak jsem se rozhodla. Já jsem byla úplně šťastná Pražečka. Úplně šťastná. No tak to teda zní ještě komplikovaněji. A já už vlastně ani nevím. Prostě jsem chtěla na vesnici. Chtěla jsem na vesnici a ještě tohleto místo, které jsem našla, bylo takové, si myslím, moje osudové, protože jsem se rozhodla, že bych jako chtěla žít na farmě a začala jsem objíždět inzeráty, farmy a měla jsem tabulku, kde jsem si jakoby dělala jako tohle dobře, tohle to tolik bodů, tohle to tolik bodů. Takže takový jako záměr jste si připravovala? Jo. Chtěla jsem koně a my vlastně s mojí sestrou už v té době jsme pořádali dětské tábory. Organizovali jsme dětské tábory, Čapí letka, jestli to smím říct. Hezky, že můžete, jsme Čápovi. Ano. A vlastně jsme měli malou skupinku dětí, se kterými jsme právě objížděli nebo výjížděli, vylétávali do různých míst České republiky. Objevovali jsme krásy České republiky, takže proto Hezky. Letka a Čapí letka, Pěkný. Že jsme Čápovi. A tak jsme hledali místo, kde by ty naše děti, táborové děti, mohly být a kdyby nikomu nevadilo, že děti běhají, skáčou tak. A tak podobně. Že to se nám v těch pronajatých objektech jako stávalo, že to byl problém, jako že děti běhají. A takže zároveň jsem chtěla žít na vesnici a mít koně a nějaká další zvířata, aby moje děti, moje vlastní děti už potom, vyrůstaly tím způsobem, že budou jíst zdravé potraviny. Ale moc jsem o tom nevěděla, prostě jen tak, že jsme hledali a když jsem přijela na farmu, kde jsme teďko, u Orlické přehrady, tak to byla láska na první pohled. Já jsem to vlastně ani nikomu jakoby nevolala, neměla jsem domluvenou schůzku, ta farma byla otevřená, poměrně skoro všechno jsme si mohli jen tak jako projít a hned jsem vyhledala majitele ještě ten den a vlastně jsme se domluvili a oni byli tak úžasní, že nám dovolili, aby jsme se okamžitě jakoby mohli nastěhovat. Takže ještě nám probíhal akorát tábor letní a během měsíce jsme se stěhovali do domu, který vůbec nebyl náš a čekali jsme na vyřízení hypotéky a prostě tady těch věcí. A, tak to teda to bylo vedené. Jo, to bylo vedené. Jsem jako si jistá, že tam jako patřím a jsem na té farmě jako velmi šťastná a skutečně mi tam spoustu věcí se stává jako takových těch náhod, nenáhod. Takže jste asi tady prodali dům nebo byt? A ne, já jsem tady měla jenom jako pronajatý byt a rodiče tady stále zůstali. Já mám rodiče stále v Praze, moje děti jezdí k babičce a k dědečkovi do Prahy. A moje rodiče by určitě nechtěli jít na vesnici. A já jsem tam spokojená, ale jak jsem právě řekla, z začátku jsem vůbec nevěděla, do čeho jdu. Dělala jsem spoustu chyb a třeba největší chyba si myslím, i když jakoby v souvislostech se to pak ukazuje, jinak byla to, že jsem si musela prostě vzít obrovskou hypotéku. A vlastně proto jsem začala psát i ten můj blog a ty svoje stránky, kde vlastně se snažím radit lidem, že to vůbec takhle být nemusí, že právě nemusí se nechat pohltit tím systémem a nemusí se zavázat k obrovské hypotéce. Dneska bych udělala všechno jako hodně jinak a začala bych určitě pozemkem. My tak jako vnímáme, že jako bydlet znamená mít byt nebo mít dům. Je to obráceně. A je to obráceně. Bydlet znamená mít pozemek. Ten pozemek pro vás pracuje od samého začátku. Hned vám tam rostou plodiny, když tam zasadíte stromy. Tak to trvá strašně dlouho, než vám ty stromy vyrostou, než vám začnou plodit. Takže s tím musíte začít. A nebo nejlépe koupit třeba sad.
A tam bych si postavila úplně malinký domeček, nebo si tam dala v tuhle tu chvíli jako úplně na poprvý a jako bejt teďko zase před těma 15 lety, že farmu mám 15 let, tak před těma 15 lety tak si tam dám maringotku a pak si vedle maringotky třeba postavím prostě lepší domek, ale až jako postupně. Ale nejdřív bych prostě budovala určitě ne dům, ale ten pozemek. To říkáte moc hezky. Já si myslím, že teď asi musí mnoho lidí vám za to být vděční, protože já jsem shodou okolností jsem dneska byl na návštěvě u paní Valentýny Novodárské, která byla překladatelkou knih Anastázie a která tady vlastně organizovala konferenci Vladimíra Megreho, tak touto příležitostí zdravím, přeji vám krásný večer, paní Valentino, a děkuji za všechny, kterým jste pomohla svým překladem, abychom mohli nahlédnout do moudrosti a určitých velkých inspirací z knih Anastázie. Tak si uvědomuju, že i ona dneska taky říkala, jsme se taky bavili o pozemcích a jestli my budeme něco a je mnoho lidí, co bychom chtěli. A teď řešíte ty právě, koupit ten statek a už toto. A shodli jsme se na tom pozemek začátek a jak říkáte vy, chatička, maringotka. Ale to člověk musí mít tu náturu a samozřejmě i tu odvahu jako do toho jít a možná i podporu té rodiny, ty nejužší rodiny, aby ty děti s tím souhlasily. A eventuálně, jestli jsou manžele, tak aby oba dva jako tam cítili, ano, jdeme, to je náš ten. Vy jste, říkáte, rodiče nechtěli, ale co se týče vaše rodina, bylo to pro ně překvapení, že mamka najednou přišla a začala pomaličku rodinu připravovat a přesvědčovat a ladit, a nebo už to sdíleli s vámi a pomaličku čekali, s čím přijdete? Já si myslím, že pro moje rodiče teda určitě to bylo velké překvapení a myslel si, že to je jenom takový můj rozmar. Já jsem taková jako docela, když si něco umanu, tak to jako udělám. A nejdřív do toho jdu a potom přemýšlím. Já mám takové heslo skoč. Nejste náhodou střelec? Ne, nejsem. Já jsem váha. Jako. Tak to bych se teda, ale v tom přijde to moc nepasuje na to. No. A já mám heslo skoč a křídla ti narostou po cestě. A takže tímhle tím způsobem jako asi trošku žiju. A zase věřím, že to mám jako promyšlené docela, ale nedělám si takové ty jako velké plány. Intuitivně do toho jdu a právě zase my váhy jsme intuitivní, takže ta intuice mě jako napomáhá a napovídá docela hodně. A já bych ještě ráda něco řekla s těma pozemkama. Mluvte. Kteří jakoby mají ještě strach, jakoby prodat byt ve městě a jít na vesnici nebo někam prostě někde koupit pozemek, to vůbec není potřeba. Prostě na to, aby jsme jakoby mohli se třeba stravovat v přírodě, aby jsme z té přírody mohli jako čerpat hodně. My žijeme v naprosto nádherné zemi, kde je všeho dostatek, kde nikdo nemusí mít hlad. Protože když se vydáte do přírody, tak je tam tolik plodů, které my vlastně ani neznáme. Mm-hmm. Spousta bylinek, prakticky všechny bylinky u nás jsou jedlé, aspoň v nějaké množství. Mm-hmm. A tam prostě můžeme všechno sbírat a vůbec sušit a mrazit a dělat si z toho čaje. Ale samozřejmě ne tu přírodu drancovat. Já třeba nemám teďko moc ráda, jak je teďko populární medvědí česnek a chodí se na něj pomalu s kosou. To se mi taky nelíbí. Já se snažím, když třeba sbírám bylinky, tak abych z každé bylinky vzala jenom kousek, aby tam zbylo. Aby tam rostly dál. Ano, souhlasím. Takže jako dělejme toto s láskou a třeba se i zeptejme té rostliny, jestli je to pro ní v pohodě, ano. si tam jako bereme. Protože my bychom asi taky nechtěli, aby někdo přišel k nám domů a tam si něco vzal, nezeptal se nás. Vážení posluchači, posloucháte Rádio Bohemia, posloucháte ho ve středu. Věřím, že jste teď ještě víc ve střehu než kdykoliv předtím, protože tady máme krásný návod na to, jak bychom mohli, nebo ti, kteří chtějí se odstěhovat a váhají do přírody a mohli nějakým způsobem naplnit svůj sen. A teď si dáme takovou kratičkou milou píseň. Thank you.
krásný a příjemný pohodový večer s rádiem Bohemia. Přeje vám od mikrofonu Karel Kříž. Já mám tady velice milou dámu, paní, která je novým hostem rádia Bohemia, je jím Lucie Čápová, a která nám vypráví o svém projektu, nevím projektu, jak bych to řekl, o svém statku, ale objevil jsem vás přes váš blog, který se jmenuje Soběstačné ženy. A v první vstupu jste se takon zmínila o tom, jak jste ten statek vlastně objevila, jak jste k tomu přišla. Doporučila jste nám nebo posluchačům, že není třeba začít tím domem, ale začít vnímat to bydlení přes půdu, takže mít ten pozemek. O zvířátkách, máte jich teda požehnaně. A samozřejmě by mě takon zajímalo, se zvířátkama totiž souvisí spousta práce. S tím sýrem, co jsem ochutnal, souvisí spousta zkušeností, vědomostí. Když jsem viděl ten krásný chléb, co tam máte upečený na ty fotografie a to v internetu, jsem říkal, to s tím taky, to vypadalo nádherně. A teď mi tady vyprávíte nám, že jste žena z Prahy. A tohleto všechno jste se musela nějak učit, nebo nějak, jak jste to dělala? To bylo všechno za pochodu, nebo jste tak talentovaná, tak, že to prostě vám to jde pod rukama hned? Podívejte se, my lidé máme přirozenou schopnost se učit a učíme se rádi. A jestliže se někdo naučí kódy pečiva v supermarketu a je prostě pokladní a naučí se to rychle, to bych zase mám pocit, se nenaučila já, tak se zase tak tímhletím způsobem jakoby naučíte vyrábět sýry. A dneska je všechno tak jednoduché, protože je tolik informací na internetu. Je tolik nádherných knih, jak elektronických, tak tištěných, kde se můžete tolik věcí dočíst. Takže my jsme se učili a myslím si, že i přirozené chybovat. Já prostě vnímám chybu jako jenom ukázku toho, že je potřeba jít na to trochu jinou cestou. A ne jako selhání. Ano. A takže jsme se opravdu učili tak, jakože způsobem pokus, omyl, něco se povedlo, něco se nepovedlo. A i třeba, jak zmiňujete ty sýry, taky se občas nepovedly, teď už se povedou skoro vždycky a přicházím na další a další recepty. Třeba mám mazací sýr, který vypadá jako tavený, ale samozřejmě tavené sýry vůbec jakoby nejíme. Tam jsou tavící soli, které to, co dělají s tím sýrem, tak pak dělají i s naším žaludkem. Ale protože moje děti chtěly mazací sýr, ne, prostě děti si chtějí rychle něco namazat na chleba, nechtějí to řešit, tak jsem vlastně vymyslela sýr, který se dá mazat a je vynikající. No teda, to jsou úplně krásné, fantastické zprávy. Byste mohla dělat exkurzi u vás, workshopy. Neděláte takovéhle věci náhodou, nepřemýšlíte o tom? To by vám za to platili ještě lidi. Jako dělám. Za prvé tedy jezdím se svými výrobky je prodávat a za druhé dělám. Já nevím, jestli to můžu zmínit. Můžete všechno. Dobře, děkuji. Propagaci si klidně udělejte, to nám nevadí. Jo. No, já mám vlastně tady tu skupinu Soběstačné ženy a za prvé jsem vlastně na té stránce, je možné si stáhnout právě zdarma e-book, kde už dávám 10 receptů, jak si vyrábět některé věci doma, právě jak péct jednoduchý chléb, jak si vyrobit jednoduché sýry, jak si vyrobit jogurt a další věci, další překvapení, třeba jak si umíchat pastu na zuby, úplně úžasnou a zdravou a z přírodních věcí. A kromě toho jsem se rozhodla, protože si tady se spoustou žen už jakoby píšu a radíme si, tak jsem se rozhodla uspořádat právě kurz i na farmě, aby si to mohli zkusit, aby mohli vidět, protože kromě teda tohodle všeho ještě mám jedlé keře a já mám ráda totiž věci dělat tak, aby jako pro mě to nebylo až tak moc práce. Já dělám věci dost jako jednoduše. To jsem se chtěl totiž zeptat, protože dneska jsme zrovna se ženou jeli autem sem, bavili jsme se o zahradách, pozemcích. Žena právě říkala, že by nechtěla, aby to byla dřina. Že když si člověk připraví to klasické, nebo to obhospodařování těch zahrádkářů, jak to tam rovná, teď oni používají ty různý, no prostě dřina. A pak jsme dneska navštívili farmu pana Franika ve Veselici a ten se zase baví permakulturou. A když jsme viděli, jak krásně obhospodařuje 50 hektarů, tak si říkám, a že to musí jít a jsou na to dva.
a brigádníky na sklizeň. Já si říkám, to není normální, jakže to funguje, tak něco tady je jako asi špatně. A teď slyším vás, tak, a když vás vidím, jak jste rozářená, jak záříte energií úplně silou, světlem, radostí, tak nejste strhaná, vážení, vůbec nepůsobí stráně, musím vám to říct, působí velice, velice hezky a dobře. Zdravě, asi jako na těch fotografií, takže... No, samozřejmě, já jsem pořád odpočatá, já nechodím do práce. Vůbec nechodím do práce. To slyšíte to tady, ta ženská, promiňte mi, že tak říkám, ona nechodí do práce a ona si to ještě užívá. Sice stávám a celý den jsem na sluníčku, když chci. No. Když si chci lehnout na trávu a točit si svoje videa nebo si číst knížku, tak to dělám. Samozřejmě, že tam je práce, která je potřeba udělat, ano. Musí se zvířata nakrmit, musí se podojit. Ale já se můžu poměrně jako rozhodnout, kdy přesně to budu dělat. Nemusí to být nic striktního. Kdo si myslí, že kráva se musí dojít v 5 hodin ráno, já jsem si taky myslela, tak to je fakt blbost. Naše krávy v 5 hodin ráno spí a kdybych je chtěla dojít, tak si myslí, že jsem se asi zbláznila. Oni se naučí na ten váš rytmus. Ano. Já si myslím, že je jako dobré, když se dojí kravky a kozy, taky dojí se dvakrát denně, tak se snažím tam dodržovat 12-hodinový interval a třeba mě to až tak úplně nejde. A snažím se prostě to dělat tak, aby to pro ně bylo příjemné. Takže v létě pro mě není problém stát skutečně v 5 hodin ráno, protože je teplo, sluníčko, ale ještě je příjemně, rosa, zpívají ptáci a je úžasně. Když půjdete v 8 ráno, tak už je vedro. Mm-hmm. A stejně tak v zimě, když je v 7 hodin ráno totální tma, tak prostě nevstávám. Kdybych nemusela vést děti do školy, tak nevstávám vůbec. Tak vstávám až v tu chvíli, kdy to slunko vyjde a kdy mě prostě probudí to, že mi jdou sluneční paprsky do postele. No, vážení posluchači, to zní pro vás asi velice, velice převratně, protože tohle to jsou věci, které samozřejmě potom dodávají větší odvahu si toho nebát. Nebát se toho, protože mnoho lidí řeší té zdravou stravu. Zrovna dneska jsme měli rozhovor taky ještě na téma děti a různý ty exémy, alergie. A kdyby byli spojení s půdou a mohli právě mít zdravou výživu, tak se toho možná zbaví, vylečí se a byli bychom na tom všichni mnohem lépe. A zaujala mě ještě jedna věc. Na tom svém blogu píšete, prostě nevyrochníte do práce, takže tam jste... Já když teď to vyslovuju, tak je to pro mě něco nepředstavitelného. Že? To, že, a tam se vlastně živíte a vás to živí celý rok. Ano. To je něco, co asi teď mnoho lidí řekne, tak to snad není možný. Jako, takže vy máte přebytky, ty si uskladníte, zamrazíte, zavaříte nebo a to ještě prodáváte někde venku někomu. Ano. Je to tak, já vlastně původně všechny ty produkty jsem chtěla mít samozřejmě pro svoji rodinu, pro sebe, pro svoje děti a i pro moje rodiče a pro moji sestru, pro takovou jako tu širší rodinu. A protože toho vyrábíme víc, nemusíme, ale vlastně musíme, protože já jsem teda udělala na začátku tu chybu, že jsem si vzala tu hypotéku, takže jsem ji musela splatit. Mm-hmm. Teď akorát končím a hodně se mi uleví. No tak to bude tam tradá. No a už bych ale to nikdy neudělala. A jsem jako ráda, tenkrát jsem ty informace neměla, ale jak jsem už zmínila, dneska bych to dělala jinak. A takže jsem si vlastně udělala i sírárnu, schválenou sírárnu a vlastně v ní vyrábím síry. Ale kdybych to dělala jenom pro sebe, tak mě stačí méně těch zvířat, nemusím samozřejmě mít žádné kontroly, žádné schválení, prostě nemusím dodržovat žádné předpisy, jenom běžné hygienické návyky, hygienické standardy. A můžu si vyrábět pro svoji rodinu sír úplně jako normálně, v pohodě, v klidu a nemusím se jako stresovat tím, jestli mám na etiketě správnou velikostí písma napsáno, co ten sír obsahuje. Ale rozhodla jsem se jít tady tou cestou, protože jsem, jak říkám, nechtěla chodit někam do práce a tak jsem začala vyrábět ty síry trošku ve větším a vozíme teda na trh, na náplavku tady do Prahy, abych zase měla spojení s tou Prahou, přeci jenom jsem odsud. Ano. Takže pro mě jako náplavka je takový místo, kde se setkávám zase se svými spolužáky, spolužačkami, kamarády a tak dále. A ještě vlastně si tam u mě jako můžou koupit to naše domácí jídlo. Inspirujete je? Inspiruju, ale zase tak moc jako z nich by nechtělo žít ten můj život. Jezdí se za mnou podívat a já právě doufám, že se mi povede na tom kurzu, který je teď na konci května, právě najít lidi, na to je úžasný internet, že vlastně mě si tam teď nacházejí ti lidé, nejen ženy,
už i muži, já jsem napsala takový článek, aby jako muži pochopili, že nic proti ženám nemám, teda proti mužům nemám, že nic proti mužům nemám, i když mám soběstačné ženy. To možná zkusím ještě vysvětlit potom později, proč jako jsem vybrala ženy, protože jsem žena. A tak tenhle víkend vlastně je na to, aby si ty ženy, tenhle je teda jenom pro ženy, ty ženy, které přemýšlejí o tom, že by právě chtěli něco takovéhohle vyrábět, že by chtěli tento život třeba zkoušet, nebo chtěli by ho takhle žít, tak můžou přijet a ten jeden týden, jeden víkend si tam můžou se mnou vyzkoušet. Takže ráno vstaneme, půjdeme podojit kozy. Skvělý. Rovnou si dáme to mlíko do kafe, protože víte, co já dělám. Vždycky to je můj ranní rituál. Já ráno teda nejdřív všechno nakrmím, všechno oběhnu, že všechna zvířata jsou v pořádku. Pak teda dojím kravku, teďko dojím jednu, máme dvě, Jahodu a Áju. Teďko dojím jenom Áju. A potom si udělám kafe a jdu dojít kozy a tam si u toho sednu a o té první kozy, co si jako nadojím to mlíko, potom jako dodoju ručně, tak to, co si dodojím ručně, tak si dám do toho kafe a piju kafe a dojím další kozy. A protože tu dojírnu máme jako nahoře na kopci, tak koukám po krajině a u toho dojím ty kozy a piju si to kafe. Já to venku pod přístřešky, že? Takže všechno je venku. No teda. Jenom po střechu, aby na mě nepršelo. My se k vám budeme muset přijet podívat. Takže pozvěte, takže zveme vás, posluchačky, jestli nás slyšíte, tak váš seminář nebo workshop bude. Kdy to budete mít? Bude to na konci května 25. až 27. května a právě všechny informace najdou na té mé stránce www.soběstačné ženy a tam o těch kurzech je všechno napsáno a můžou se tam přihlásit. Ještě jsou volná místa. No tak to je perfektní. Já si myslím, že tohle to mnohé ženy a možná i mnohý muž rád potom v budoucnu využije. Protože ta zkouška, to je asi nejlepší způsob. To, že vysvětlování je jedna věc. A tak přijeď. Jo, zažít si to. Zažít si to, jít posy po trávě, zažít si to, právě nadojit si mléko a hned si z něj vyrobit sýr. A jak je to jednoduché. Mně se to teď zdá, že to musí být složitý. Ne, jako, ne, je to právě naprosto jednoduché. Jak jsem vám řekla už, pane Kříž, já dělám věci velmi jednoduše všechny. No to mě to úplně láká, jako to je, mám velkou radost, protože já, tady vedle mě moje žena dneska výjimečně, tady jaký to taky inspiruje, tak taky mává, že nás to láká oba. Chtěl bych se zeptat, jak vás přijímá okolí, jako vesničani okolo, ty ustarou sedící, byl jste tam nějaký problém, nebo vnímali vás třeba nějak divně, nebo to šlo to tak plynulé, že nikdo nic vůbec ani neřekl, nebo... A ještě jedna věc, a co byrokrati? Co naši úředníci? To totiž je taky taková sorta lidí sama o sobě. A místo, aby ulehčovali život, tak často život znesnadňují a někdy možná zbytečně a mohli by přimouřit oko a neudělají to. Jo. Tak nejdříve sousedi. Ano. Sousedi mě vnímají jako Pražačku samozřejmě. Pořád. Jsme 70 kilometrů od Prahy, a takže jsem samozřejmě pro ně Pražačka. Ze začátku se jako divili, všechno jim připadalo, že děláme divně. Jinak. Vyzvídali, ale my ani nemáme až tak jako moc čas a ani moc potřebu. Jakoby teďko už tam moc jako něco sdílet a žijeme. My se vlastně vymykáme, skutečně žijeme trochu jinak. A tak si tam žijeme svůj život a já si myslím, že jim pořád připadáme trochu divný, ale už se na nás zvykli. Když přijdou Pražáci, tak jsme samozřejmě pro ně zase totální vesničani. No a co se týče byrokracie, podívejte se, já nebojuju. Jsou věci, které mě samozřejmě obtěžují. Ráda bych ten čas věnovala něčemu jinému, ale prostě narodila jsem se do téhle té země, tady jsou tyhle ty zákony. A já věřím tomu, že prostě to tak jakoby má být. A občas dokonce se mi povede i dát nějaký návrh a nějakou poznámku a třeba se to i chytne. Já mám docela štěstí na úředníky, kteří prostě dělají svoji práci a musí dělat samozřejmě, protože i nad nimi je nějaký dohled. Takže já to respektuju. A když nějaký úředník přijde, cítíte třeba z něho určitý jako zpříznění, že třeba vám jako řekne, to je hezký, co to děláte, to je fajn. To úplně ne. Já si myslím, že se skutečně jakoby vymykám, že vlastně ty předpisy, které u nás jsou dělané, tak vůbec nejsou dělané na takhle malé podniky. Takže oni jsou z toho většinou docela jako špatný. Teďko tady probíhala třeba minulý rok, probíhala akce, právě malým farmářům se kontrolovalo mléko dvakrát měsíčně, se dělaly odběry mléka a testovalo se teda mikrobiologie a samozřejmě i laktóza, tuk a tak dále.
A já si myslím, že chudák paní veterinářka s tím měla docela jako problém, protože ona je zvyklá na to, že může přijít v jakoukoliv dobu, vlastně v době, kdy se dojí v těch velkých podnikách, ale já jsem se s ním musela domlouvat, jakože ten den odvážím děti do školy v tuhle dobu, takže dojím v tuhle dobu a jiný den zase v trošku jinou, plus minus půl hodina. A to jsem jí říkala, no a někdy, když potřebuju přepustit třeba koně do druhé ohrady, tak ještě jdu třeba pozdějic a tak. A tak z toho byla úplně chudák vedle. Mm. Ale zvládli jsme to, dobře to dopadlo a zase to vlastně posloužilo k tomu, že jiní menší farmáři, včetně teda mě, teďko už ty odběry nemusíme dělat dvakrát měsíčně, ale jenom dvakrát do roka. Což je jako super. Tak to je fakt dobře, protože já osobně teda vůbec nemám rád, když se snaživým lidem nebo tvořivým lidem kladou klacky pod nohy a sám nějak poznávám, jelikož taky řemeslničím a podnikám, že my jsme Češi vůbec zvláštní národ v mnoha směrech, ale v kladení si sami sobě překážek, v tom jsme asi geniální, to znamená, tam je třeba Evropská unie a řekne, buďte přísní, tak my jsme dvakrát přísní, nebo buďte tvrdí, tak my jsme dvakrát tvrdí. Jo, tak jako v jiných státech třeba zbytečně nejsou a tak to tady nechápu. To jsem pořád nepochopil, možná to je pro vás, pro všechny, co nás posloucháte, výzva, abyste se nad tím zamysleli. Třeba vaše dcery pracují na úřadě, nebo vaši synové jsou úředníci. Zkuste s nimi promluvit o tom, že najít způsob porozumění pro zemědělce, malé farmy, ti, co něco pěstují, ti, co tvoří rukama. Opravdu někteří by si to měli jít zkusit. Zkusit, jak v této době, když něco děláte s láskou a snažíte se inspirovat ostatní, jak je to sice krásné, ale je to náročné v tom systému, který je nastavený. A jak říkáte, musíme dávat císaři, co je císařovo a co je Bohu, dávejte Bohu. A když jsme u toho Boha, Anastázie samozřejmě je souborkyně, která v sobě má duchovní přesah. Máte na něj čas? No, už jenom to, že kráčím po zemi, koukám se na slunce, do přírody, tak tím mám to nejúžasnější spojení. To je skvělé. No, já jsem pořád v úžasu, protože když se někde řekne, že někdo je bez práce a že si všechno vyrobí a že vlastně vůbec chodíte nakupovat? Něco musíte, že vlastně? Trošku ano. Já si teda dělám i kosmetiku. Ono, totiž víte, ono to vlastně vzniklo z toho, já jsem od přírody docela jakoby líná. A tak to si to skoro odporuje. to je něco. A já třeba jako nerada sednu do auta a jedu jako něco koupit. Tam u nás se samozřejmě jako jen tak něco koupit nedá. A vlastně nerada chodím jako do obchodních domů. To mě jako hodně jako bere energie, hodně mě to ubíjí. A tak je pro mě jako docela jednodušší zamíchat těsto a upéct si chleba doma, než prostě ho jet koupit. A stejně tak ty sýry. A tak jsem tím, že jsem vlastně začala vyrábět právě, nebo že jsem měla mléko najednou od koz, my jsme začínali s kozami, původně jsme měli dvě kozy, tím jsme jako začali. A takže tím, že jsem měla doma mléko, pak jsem se naučila si z něj vyrobit sýr, máslo, jogurt, tvaroh, tak tím už máte jako veškerou škálu vlastně jako mléčných výrobků. Samozřejmě hned slepice, takže vajíčka. Když nemáte co k večeři, vajíčka se dají udělat vždycky na jakýkoliv způsob. A děti to milujou. Přesně tak, když k tomu máte chleba, uděláte ještě chleba ve vajíčku, vajíčka na chlebu a tak podobně. Prostě všechny možnosti. K tomu, když se dá sýr, když se jenom rozběhnu přesně, děkuju, po zahradě, tak já třeba nerada pěstuju třeba salát. Mě jako moc nebaví, protože se o něj musí docela hodně starat. A když jako vyběhnete a nazbíráte kopřivu, bršlici a prostě jitrocel a všechny tady ty pampelišku a uděláte z toho fantastický salát. Nebo proč pěstovat právě špenát, když můžete vzít bršlici a kopřivu, podusíte ji a je z ní mnohem lepší špenát než ze špenátu. No teda. Takže já jsem kdysi slyšela takový povídání, že to, čeho máme jíst nejvíc, tak toho nám Bůh právě nejvíc dal. A to je pampeliška a kopřiva.
tak to, co jakoby někdo rejpá, že to je plevel, tak to mi jako je, už roste kopřiva, super, jdeme na kopřivy. To my dokonce na naší zahradě ty pampelišky objíždíme, když musíme sekat, tak říkám, nechte je tam, my když sekáme trávu, tak teda neradě, ale musíme něco vždycky s tím udělat, tak taky objíždíme, necháváme to, ale lidi jsou to nádherný. Jsou a kvetou jenom pár dní no, přesně, v roce. Přesně, je to takový krásný sluníčko na zemi. A já třeba, já už jsem to někdy říkal, já mám velice rád ty maličky sedmikrásky, ty mám rád, protože ty jsou snad pořád celoročně. Já je objevil i v zimě na místech, že ještě přežili, že tam ještě, no fantastický, to jsou pro mě takový holky neposedný, ale přitom živý, radostný. Když sníte 7 krásek denně, tak budete 7x krásnější. No teda, to se dobře, to je dobrý, to zkusíme. Vážní posluchači, posloucháte Rádio Bohemia, mám tady Lucii Čápovou, máme tady soběstačné ženy, svým způsobem, když to takhle řeknu, a chtěl jsem se o tom zmínit, o tom, jak, teda proč soběstačné ženy, k tomu blogu. Ano, a chtěla jsem říct, proč jsem se jako rozhodla pro to inspirovat ženy. Rozhodla jsem se proto, protože jsem žena, a protože si myslím, že ženy dokážou více právě inspirovat. Že bych si netroufla říkat mužům, oni to neradi slyší, co mají jak dělat. A proto jsem se rozhodla inspirovat ženy a oni si potom mohou inspirovat ty své muže. A samozřejmě i muži jsou jako vítaní, aby četli můj blog. A já mám muže ráda a velmi si tady myslím, že muž a žena dohromady teprve dělají ten celek. Takže ani ne samotná žena, ani ne samotný muž, ale právě muž a žena a jejich spojení je pro mě posvátné. Ale protože jsem žena, tak dovedu mnohem lépe pochopit mentalitu žen a proto radím ženám a ne mužům. To je tak asi proto. No tak to určitě, všichni, co nás posloucháte, tak máte tohle jedinečnou příležitost využít nejenom kurzu, ale samozřejmě pravděpodobně se u vás můžou třeba zastavit, zaklepat na bránu. A když vás tam zastihnou, tak se můžou třeba zeptat. Tak jenom celý červenec a srpen máme odpoledne otevřeno, kdy se mohou přijít podívat na farmu. Mívali jsme to celoročně, ale protože i já potřebuji mít soukromí pro svoji rodinu a i vlastně pro tu práci, kterou dělám a mít nějaký režim, tak celý červenec a srpen je naše farma otevřena. A máte nějakou jinou farmu, se kterou spolupracujete, vyměňujete si zkušenosti, jde nám tam nablíž, nebo zrovna dneska jsem teda pozornu pardon, dnes jsem mluvil právě s tou paní Valentínou Novodárskou a bavili jsme se o rodových statcích, nebo komunikujete s někým z rodových statků tady v Čechách, takhle nějak, nebo opravdu sama, tak nějak plujete tím mořem. Komunikuju se spoustou lidí na internetu. Ten internet je výborný, že nás takhle spojuje. To ano. Pak znám spoustu lidiček, od kterých si třeba zase já mohu něco koupit nebo vyměnit nějaké jejich produkty, které jsou okolo nás, ale většinou to nejsou jakoby nějaké oficiální velké farmy nebo malé farmy, ale oficiální. A protože jezdím teda na ten trh na náplavku, tak tam je pár některých opravdu docela jako super zemědělců, kteří dělají zeleninu a různé výrobky, takže tam si taky kupujeme. A takže takhle, ale v okolí asi okolo nás jako nikdo úplně tak jako není, koho bych znala, že by jsem se teda jako jim až tak úplně moc inspirovala, ale jako věřím, že třeba to je jenom to, že jsem se nikam nevydala. A teď mi tak napadá opravdu, teda znovu, jako kdybych slyšel ty posluchače, protože já někdy se na to napojím a cítím ty jejich otázky, jaký to tam vykonal. Teď by vám tady, kdybych tady posadil jako 10 žen, tak by tam, to bychom jenom mohli točit, nic víc poslouchat. Opravdu jste zvládla vlastně tím, že jste nechodila do práce, byla na tom vašem krásném statku, i zvládnout tu hypotéku. Ano. To je neuvěřitelné. Ano, a ze začátku to jako byla velká dřina. Ze začátku byla to skutečně velká dřina, než jsme se naučili právě, jak věci jako dělat jednodušeji. Takže jsme měli nějakou představu, jak jako se věci mají dělat a zbytečně jako jsme si to komplikovali a dřeli. A je to třeba i o tom, že já nevím, nejezdíme s kolečkama hnoje, ale přistýláme a pak si jednou za čas objednáme traktor, který nám to vyvozí. Máme to prostě tak udělané, jakože to nebo dřív jsme sušili seno
A každou mez, kdo nechal prostě trávu, tak jsme sekali a sušili jsme seno a od června do září jsme s mojí sestrou prostě pořád sušili seno, vozili jsme to za autem na vozíko, foukali na půdu, aby jsme měli pro koně a pro všechny. A teď už naštěstí vlastně jsem v takové situaci, kdy si můžu to seno koupit. Mm. Takže to mi třeba taky hodně šetří jakoby tu práci a tu dřinu, no. Tak to je fantastický. No, vážení posluchači, náš čas se blíží krásně ke konci. Máte tam něco, co byste ještě chtěla? Využijte toho, jsme tady pro ně a já jsem velmi rád, že jste nás pohostili, protože vy jste z dálky vlastně, vy teď ještě sednete asi do auta, jedete dolů, nebo k rodičům? Ne, jedu zase na farmu, protože ráno zase jdu dojít a krmit a děti tam na mě čekají. Tak určitě můžeme povídat ještě klidně, povídejte. A já jsem si tady napsala pár poznámek, co bych jako chtěla říct a mám pocit, že jsem nestihla skoro nic, ale co bych chtěla říct asi jako takové nejdůležitější je právě to, že se jako nebojte se, pokud má vás láká příroda, pokud cítíte, kdykoliv vyjdete do přírody, že se tam cítíte dobře, tak aspoň choďte. Já mám třeba takový tip pro lidi z města, ať si najdou nějaké své místečko jedno, které mají rádi někde v lese nebo na louce, co je jim prostě sympatické. A ať tam chodí, ať tam posedí, ať si tam třeba vezmou knížku a prostě tráví tam svůj čas a oni jim tam časem začnou růst rostlinky, které oni potřebují. Ta příroda s váma komunikuje. A bývá to tak, že když máte třeba někde domeček, tak brzo okolo vašeho domu začnou růst, pokud teda to neníčíte, tak začnou růst rostliny, které třeba potřebujete. Pak třeba zjistíte, že tam roste bylinka na srdce a vy máte třeba slabé srdce a tak podobně. A když budete chodit na to jedno místo, tak i to se prostě propojujete jakoby s tím místem, že ho máte rádi, že tam dáváte svoji energii. A tak začněte aspoň tímhle a ono se začnou dít velké věci a začnete nacházet prostě místa, kde vám bude dobře a potom k vám třeba přijde i ten nějaký pozemek, který můžete koupit. Takže hlavně jakoby neříkat já nevím, já nemůžu, ono je to všechno moc. Každý může udělat něco, každý si může najít svoje místečko nebo může najít farmu, kam třeba bude jezdit pomáhat a bude tam mít svoje nějaké zázemí. Já jsem jsem hledala holčinu, která by mi pomáhala, protože je toho nikdy na mě taky samozřejmě hodně a nedá se z té farmy odjet. Tak teď jsem hledala místečko, už jsem teda našla holčinu, která tam se mnou bude bydlet ve svém teda jako domečku, máme takový mobile house a má tam k dispozici zahrádku, může se tam všechno pěstovat. A víte, že to byl docela problém, já jsem to inzerovala docela dlouho a všichni, jako všem se to hrozně líbí. Ale sežeňte někoho, kdo půjde bydlet jakoby na farmu a bude si tam moc vlastně dělat relativně, co chce, jenom za to, že jako mi vypomůže v době, kdy já nemůžu. Takže já myslím, že lidi mají strach udělat ten první krok. Takže moje rada je prostě udělejte ten první krok. Sedněte si, uvařte si nějaký dobrý čaj, odpočiňte si a poslouchejte svoje srdce, ať vám prostě pomůže poradit to, co můžete udělat hned, za hodinu nebo zítra, nejdýl. A neodkládejte to. A začněte a ono to půjde. To je skvělé. To je úplně nádherné. Na to se nedá nic říct, to je prostě fantastický. Já jsem za to velice rád a budem si udělat čaj, když už teď už je tma. Já vám moc krát děkuju. Já vám moc krát děkuju za tenhle ten váš inspirující příběh. Věřím, že tady to vysílání bude i v záznamu. Já vám to potom pošlu a vám Děkuju. Všem posluchačům, aby jsme to mohli sdílet a přeposílat si to. Protože ten, kdo to nestih, tak si to určitě rád poslechne. A ti, co přišli později k našemu poslechu nebo k vysílání, tak si to můžou přehrát znovu a můžou se dozvědět o těch aspoň začátečních informacích. A nebo na ten váš kurz, který budete mít v květnu. Přijet si ho tam prostě prožít. A což je asi úplně to nejlepší, si myslím, co může každá žena v tuto chvíli, která je v přírodě otevřená a sní o tom, tak aby k vám přijela a zkusila si to. Já jsem teda tady odchutnal ten sýr, byl tam nějaký ještě, jo, zbyl? No tak to se mám na co těšit. Víc sýru tam. No teda tak to si ještě dáme, to musíme. A budu se těšit, že se tady ještě uvidíme a že se nám podaří vás navštívit, protože mě to teda obrovsky láká. To je pro radost. Děkuji. Děkuju vám za vaši odvahu, že jste to takhle prokopala cestu pro nás, pro všechny, že nás inspirujete. Děkuju. Mějte se krásně všichni. Mějte se přenádherně. Děkujeme. Vážení posluchači,
Já se s váma za všechny v tomto studiu loučím. Loučím se za celou technickou přípravu, to znamená za ty chlapy, kteří teď přijdou a za chvilku začnou balit. Děkuji všem tam daleko na tom internetu, kteří nám pomáhají, aby ten přenos k vám byl kvalitní. Děkuji všem, kteří nám přispívají. Vyzývám všechny, aby se zvážili tu možnost nám přispět, abychom mohli vysílat častěji. No a těším se s váma za 14 dní opět tady v Praze s novými hosty a s novými tématy. Můžu vám slíbit, že příští vysílání tady v Praze budeme mít paní Anu Struneckou. Asi ji znáte, ta psala o Ečkách, o protivočkování, proti chemtrailsu. A jo, napsala knihu Doba jedová a to už asi bude tak všechno jako na upoutávku. Mějte krásný zbytek dnešního večera, ať už je s kýmkoliv, ať je naladěný v tom nejlepším a nechte se inspirovat Rádiem Bohemia. Od mikrofonu se loučí Karel Kříž a teď už jenom tak chvilka příjemné kytarové melodie k zasnění se, k přemýšlení a možná na dobrou noc. Pokud se vám naše vysílání líbilo, budeme rádi, podělíte-li se o tom s dalšími lidmi, kteří jsou vnímaví, otevření a dobré vůle. Děkujeme vám. Pořady Rádia Bohemia vznikají díky dobrovolné a usilovné práci mnoha lidí. Pokud vás naše snažení zaujalo a chcete mu také pomoci, podpořte prosím jeho provoz a rozvoj. Více informací naleznete na naší web stránce www.radiobohemia.cz podstránka Podpořte nás. Děkujeme vám. Pokud se vám naše vysílání líbilo, budeme rádi, podělíte-li se o tom s dalšími lidmi, kteří jsou vnímaví, otevření a dobré vůle. Děkujeme vám. Pořady Rádia Bohemia vznikají díky dobrovolné a usilovné práci mnoha lidí. Pokud vás naše snažení zaujalo a chcete mu také pomoci, podpořte prosím jeho provoz a rozvoj. Více informací naleznete na naší web stránce www.radiobohemia.cz podstránka Podpořte nás. Děkujeme vám.